jsem dneska posílal resty za posledních pět podcastů. Pět podcastů, tím to bych chtěl říct. Počkej, tohle. Dej Z, počkej, a udělám. Ze studia serveru Games.cz se vám ozývá podcast Fight Club číslo 81. Ve studiu se mnou sedí takové trošku nezvyklé osazení. Je to jednak Petr Poláček. Ahoj Petře. Nazdar. Pak je tady rozvalený Lukáš Grigar. Čau Lukáši. Čau. A pak tady máme neviditelného hosta, který slíbil, že významným mlčením bude komentovat herní události posledního týdne. Tak doufáme, že to zvládne. Kam se poděl? To je on. Jo, tamhle, já ho nevidím přes notebook. Musíme tady být vždycky čtyři, víš, jo. Takže jako dneska řekl, že přijde. Okay. Na živé vysílání Fight Clubu se můžete dívat každou středu po 16:00 na serveru Aunt TV, anebo si nás můžete poslechnout ze sestříhaného audio záznamu, který se objevuje mezi čtvrtkem a pátkem, spíš v ten čtvrtek na Games.cz. A ať už nás teď posloucháte z MP3, nebo se na nás díváte živě, a nebo na záznamu, potom videozáznamu, my to máme hrozně moc, tak dneska uslyšíte o výstavě E3 a jak se na ní připravujeme a co od nás vlastně můžete čekat. Potom o problémech ve firmě THQ, o nové hře Rona Gilberta, o tom, jak dopadli chlapci z 38, ze studia 38, o kterých jsme si tady povídali naposledy. A pak si tak trošku povíme o modu pro Arma 2, který se jmenuje DayZ, nebo Den Z, Z. DayZ, tak je to DayZ. DayZ. Který jsme teda sice tady nikdo nehráli, ale hrozně nás fascinuje. Řidič slečny DayZ. Protože tady není Martin Bach, který tady občas bývá, aby nám řekl, co nového na Games, tak to uslyšíme přímo z úst šéfredaktora Petra Poláčka. A Petře, co teda jakoby můžeme čekat na Games, konkrétně za změny vlastně, až bude ta E3, to znamená takový to opravdu systémový, ne to, co budeme dělat s E3. V podstatě jediná hlavní změna je, že příští týden nebude náš živý podcast, to rozebereme za chvilku, co budeme dělat s E3. No a hlavní změna je, že se nabourá takový ten klasický rytmus obecnej toho, jak vychází věci, jak vychází recenze. Nebudou plány takové, že nebudeme vydávat v podstatě normální články, čili recenze a tady tenhle typ, respektive dvě, tam mám naplánovaný video, ještě recenze Dragon's Dogma a Iron Front, to je taková ta válečná hra, co běží na Arma Engineu, ale jinak to budou samozřejmě naše materiály z E3, to jsou dvě nejpodstatnější změny, jinak nic novýho v zásadě se nestalo až na jednu věc, ale tu oznámíme ještě v pátek, takový jako teaser. To on je hrozně tajnůstkářský, Petr. On nikdy nic neřekne. Pošepte mi to do mikrofonu. já bych to řekl, ale dohodli jsme se s Martinem, že to napíšem až pátek, takže... Společně to napíšete. No, já jako levou a Martin pravou. Jo, tak když hraju dva na piano. Jo. To, že je E3, nebo že bude E3, to si mohl každý všimnout na Games a nebo na libovolných jiných herních serverech tím, že začalo vycházet velké množství nových trailerů a podrobností o nějakých hrách. Petře, E3 vlastně se odehraje příští týden. Pojďme se nejdřív podívat na tu výstavu jako takovou. Víme, že je to vlastně největší událost zřejmě ve videoherním světě. Možná ta Tokyo Game Show je tak jako trošku víc, nebo možná Kolín je trošku víc, ale tak jako nechme to bejt. Nechme to u tohohle. Pro americký kontinent je to určitě největší herní událost. Odehrá se v Los Angeles a jsou tam nějaké změny v organizaci oproti loňsku? Nejsou, nebo aspoň se zdá, že tam žádný nejsou teda. Ani z naší strany v podstatě, ani z jejich strany. Takže bude to klasika. 5. až 7. to znamená 3 dny. Ono to oficiálně je to i v pátek, dokud se nám některý nabízeli, že jako ještě v pátek budou schůzky. Ale to jsou... Jako na chodníku před zavřeným výstavištěm. No ono nebude zavřený, paradoxně. Ono bude fakt otevřený, jo. Bude asi pravděpodobně otevřený, nebo to budou mít v těch jako hotelech poblíž. Jsme to byly takový ty, co už nás jako tento jako nezajímají. Jména, chceme slyšet jména. Takže Team 7. Takže třeba Blizzard, že? No tak ty jsem ani jako... Já bych jenom do tohohle humoru vstoupil, že od té chvíle, co si zmínil našeho čtvrtého hosta, tak tady vidět si tu hlášky z Love TV. Vůbec si nezajímá, o čem se bavíte. Tak co by k E3 řekl Tučňák?
Ano, děkujeme. Přesně tak. Jinak, na to se nedá nic říct. Jo, což znamená, že v pondělí, aby to bylo konkrétní, v pondělí budou tiskovky a v úterý ráno pro lidi tady to znamená, že v podvečer, večer a v noci budou hlavní tiskovky, což znamená Sony bude nad ránem až, mezi tím někdy jako v pozdních večerních hodinách bude Ubisoft a EA a jako první bude Microsoft, čili Xbox a druhý den ráno amerického času v úterý bude Nintendo. Už se začínám ztrácet. Pro lidi v České republice Nintendo bude poslední v úterý odpoledne a tím skončí jako ten blok tiskovek a začne už taková ta normální smršť prostě videí, obrázků, oznámení, dojmů a tak dál. Přičemž musím zmínit tady z našeho pohledu, že letos je to celý hodně ospalý. Co se týče domlouvání těch schůzek a tak dál, tak to všechno proběhlo tak nějak jako během 2-3 dnů minulej týden. Obvykle to je proces třeba na měsíc, kdy v zásadě musíš jako... No, jak to říct? Musíš hledat každou skulinu. Tentokrát to dlouho vypadalo, že prostě tam pojedeme na dovčů nakonec, teda to máme docela napláclý. Ach jo, tak na to kašlu v tom případě. Tak dobře, ale jsou to zajímavé věci teda. Jako, těm se dostaneme určitě za chvíli. Já se vrátím k tomu, jak jsi mluvil o těch tiskovkách. Co očekáváme od Nintendo, Sony a Microsoftu? Očekáváme nějaké velké odhalení, něco, co jako zase otřese obrazně tím, jaká je dnešní situace na poli konzolí? Já nevím, jak vy, já toho moc neočekávám. Respektive Nintendo je jasný, to bude Wii U. Já se jenom bojím toho, že budou... jak jsou zvyklí, tak tam jako něco ukážou, nic k tomu neřeknou, všechny zmatou a pak si uvědomí, že to udělali blbě a oznámí to třeba za měsíc potom úplně mimochodně. To uvidíme, to bude jako když dostal Xbox novej od Microsoftu, dostane nový Wii U a přijde a Wii U nejlepší, ty vole, Nintendo. To jsem nedělal, já ho tam nedostal, ne, Lukáši. Nintendo, no, ne, já ho dostal až řekni potom. Řekni N, řekni I, řekni, no dá, už to nemůžu. Dobře, to si schovej potom, až tady budeš dělat humory. Až mi dva budeme pryč a ty tady zůstaneš s kamerou, jo, tak tam můžeš potom dělat tyhle ty výstupy pohybu. Myslím tě tady otázka z chatu, a těšíte se tam vůbec? Ne, takže já mlčím, další otázka ne, pro Petra. Ne, já mlčím, Petr, protože nevím, kdo teď měl odpovědět. No, tučňáku. Tak a děkujeme. Na to se nedá nic říct. Já myslím, že to vyplyne ještě z té naší další debaty o tom, jaká teda bude E3. U Nintendo můžeme očekávat to Wii U. U Sony pravděpodobně můžeme očekávat, že se budou snažit jako zdůraznit, že ten jejich nový handheld je opravdu úplně skvělý a že na ně je boží line-up nových her a tak dále. Ty to budou cílit podle mě hodně na hry, Soňáci, mm-hmm. a Microsoft taky. Já moc nepočítám s tím, že tam odhalí, ať už teda... ten spekulovaný nový hardware, to je podle mě jako mimo, i když pak mě možná někdo veme za slovo za 14 dní. Možná nějakou upravenou verzi konzole, je to možný, ale taky si myslím, že hlavně pojedou prostě software, Kinect hry, možná nějaký nový služby pro live a tak dál. A oznámí, jako s jakými velkými firmami uzavřeli koalici, která přinese jako hráčům na Xbox a PlayStation, ano, něco úžasného. A lidi z České republiky se k tomu nedostanou, že jo? To je naprostá klasika. Netflix, jo! A v tu chvíli všech těch jako 10 majitelů PlayStation 3, nebo co to bylo, udělalo, vykřiklo. My tam na té E3 můžeme jako obvykle pozorovat různé jakoby trendy, které se začínají objevovat. Myslíš, Petře, že by jakoby na téhle E3 tenhle rok mohl nějak významně posílit třeba segment mobilních her nebo nějaký jiný trend, který třeba teď neočekáváme? Já myslím, že tam bude hlavně čím dál víc vidět free to play trend. Jako ten... Mám takový pocit, nejenom z E3, ale už z Německa, že ten segment, kdy tam byly takový ty podivný korejský onlineovky zdarma, se jako čím dál rozšiřuje, teď myslím na prostor, který to zabírá. A hlavně už to nejsou teda podivný korejský onlineovky od podivných firm, ale už to jsou normální jako tituly, který i nám asi něco říkají od evropských firm. To si myslím, že bude hlavní. Mobilní hry tam určitě budou, já, ale teda osobně si myslím, že stejně pořád na té E3 budou šoupnutý jako někam mezi ně zamíchaný a že se to bude celý soustředit na klasický dráčkový tituly, na Hitmany a na Skyrimy a na tenhle typ her. Jasně. Já jsem se nějak zamyslel, úplně jsem
Co to bylo? Spadlo mi rajče. Petr žmoulá rajče, když je nervózní. Ne, já mám hlavě, jsem nic nežral. Na výstavě bude spousta nejrůznějších firm, takové ty, jako na, které jsme zvyklé, že tam obvykle vystavují. To znamená ty velký elektronikárce a tak dále, ale spíš než ty, který tam budou, je asi zajímavý zmínit ty, který tam nebudou a jaký k tomu mají důvod. Víme jako v současnosti o Blizzardu, Rockstar tam nebude, že jo? Rockstar tam nebude, ani jeden z nich nemáte a takhle. A Mojang, nebo Mohang, nebo jak se to čte. Mojang, no. Tak Mojang. Jako... Ještě, kdyby tady byl Karel Drda, tak na to udělá vtip. Určitě něco jako, já nevím, s Porsákem v tramvaji nebo něco takového, ale... a s Mojangem a Tučňákem, ale... Karel tak, Mojang bych tak, do toho netahal. Víš co, Mojang není jako klasická velká firma, to je teď je to známá firma kvůli prostě tomu úspěchu s Minecraftem, ale... A nemají na to prachy, protože všechno dali Šaferovi, že jo? Oni hlavně už měli svůj vlastní kon minulej rok, takže... Jo. Takže to, ale... Tak Blizzardi tam nemají, proč je v podstatě žádnej velký důvod. Oni si všechny oznámení udělají na svém BlizzConu nebo na tom evropském Invitational, nebo jak se to jmenuje. Rockstaři teda z mýho pohledu důvod mají, ale evidentně jako nemají zájem, což je GTAčko, že jo. To si podle mě taky, nevím, jsem zvědavý, jestli potom tam se bude mluvit, ale... A ten zbytek je takovej, že si to chtějí dělat po svým, podle mě. Jako, já si totiž osobně myslím, že E3 už, jak už si jednou prodělala takovou tu prdelozní fázi, když šla úplně do háje, byl restart, tak podle mě tam směřuje celý znova. Mm-hmm. Nebo já nevím, jaký z toho máš pocit, ty třeba z minulých let, ale zase to jde o takový, ty, je to pro novináře a má to být informativní, zase to celý sunek tý show. To je samozřejmě, myslím, že jsme o tom už mnohokrát mluvili. Pro mě samozřejmě je mnohem lepší jakoby podoba téhle té výstavy, která je zaměřená pro odborný publikum nebo odbornou veřejnost. To znamená, že nesměřuje k tý show. Z mnoha, jako, myslím, že jsme to i kolikrát říkali, z mnoha důvodů, klidně si můžeme zopakovat jen tak pro připomenutí, protože ve chvíli, kdy na výstavních stáncích duní hudba, svítí světla a jsou tam vystresovaní vývojáři, kteří chudáci jako už po 20. rozhovoru ten den neví, jsou háji, tak toho se nedá jakoby informačně moc vymlátit, nedá se z toho moc jakoby získat. A proto ta podoba E3, která byla před lety, to znamená, že tam nebyla žádná show a že všechno se odehrávalo v uzavřených jakoby, že, kubiklech, nebo jak tomu říct, prostě v těch místnostech, kde byl klid a pohoda a ty vývojáři se tam mohli jako odpočinout při tom náporu těch novinářů, tak mně osobně se líbila mnohem víc. Prostě a celý mi to přišlo i líp zorganizovat, no a nebo tak. Tam to zatím funguje prostě dobře, mně přijde. A hlavně většina těch firm si stejně pro ty jako velký média si stejně dělají pre E3 eventy, kde jim ukazují to samé, co jako plebs, jako my budeme vidět prostě až na té E3. Tak já nevím, proč to teda neudělají na půl jako prostě show pro lidi. Nebo... Protože jsou to Američani, oni potřebují tu show tam mít, že, aby se cítili, jako, že mají hodně peněz. A nebo v zásadě se z toho stal event pro takový ty, jako pro všechny média, který mi nepozvem na ty svoje jako exkluzivnější eventy, což je OK, ale jak říkáš, pořídit tam nějaký solidní materiál. Je to taková dobrá herně sociologická sonda spíš, už než jako výstava, kde bychom pořizovali nějaký extra jako kvalitní nebo objevný materiály. Proto taky se snažíme. Přesto, ono to možná zní, tak jak to Petr říká, že se na tu výstavu netěšíme, jak byl ten dotaz, Lukáš, jestli četl, zda se na to těšíme nebo ne. Já myslím, že se na to těšíme, že se určitě každý z nás těší na jednu hru, minimálně jednu hru, která tam bude představená nebo která tam bude nějak jako pořádně ukázaná, o který jako s chutí napíše nebo se jí bude nějak víc věnovat. Já bych se vás, chlapci, zeptal, která hra to bude pro vás, o těch, který víte, že třeba jsou ohlášený a tam se poprvé uvidí. Petře. Můžeš napřed ty. Ty to tam máš napsaný. Ne, Hele, ale já ti odpovím taky, protože děkuju. Máme domluvený rozhovor i prezentaci z Larian Studios a já jsem velmi zvědavý na tu jejich Divinity hru, jakože velmi, a kdyby si tam nenapsal Dragon Commander, tak si ho tam klidně dám. Spoiler! Taky. Spoiler! Promiň. Takže Divinity Original Sin, ten název je jako debilní dost, ale na tu hru jsem velmi zvědavý. Mě tady napověděli v chatu, že vlastně, jestli já si od téhle E3 něco slibuju, nebo bych v něco doufal, tak bych doufal v nějaký konečně po odhalení Tifa 4.
protože jsme z ní neviděli jakoby oficiálně nic. Bude, no. Aspoň nějaký blbej teaser, ale ideálně nějaký neblbej teaser. Mm-hmm. Ale doufal bych, jakože nemyslím si, že by tam tu hru ukazovali. Podle mě, respektive překvapilo by mě, že ji tam budou ukazovat. Já si myslím, že budou. Každopádně, tak v tom případě máte jasný úkol. Proplížit se máte jako svůj soul game, jako dostanete. A my hrajeme do akční hry, no, takže nám to možná nepůjde. Hele, to bylo dobrý, jak se to udělalo. Čověče, to je takový můj grafický efekt. Diskotéka mod. No, takže já určitě toho týfa, no. Už je na čase. Jo. Petr napověděl, co si jako vybírám já, tak to je ten Dragon Commander. Protože to je ze série toho Divinity, kterou mám hrozně rád. A teď jako vlastně, jak bylo odtajnění, ještě to další pokračování, nebo, jakoby ten, nebo spíš jakoby víc oficiální pokračování, než je Dragon Commander, tak i na to. Ale aby jsem řekl něco, co tady kluci neřekli, tak jsem zvědavý, s čím přijde David Cage. Protože se řeklo, že tam že odtajní novou hru, která bude postavena na technologii, která byla představena v tom teaseru nebo traileru nebo filmečku, nebo jak tomu říkat, celkem nedávno. A ten Cage, byť je to zřejmě magor a totální blázen, tak vždycky dokázal ve svých hrách vzít to, jak se jako dělá nějaký žánr a trošku rozšířit nebo posunout jako výrazně jinam. Takže doufám, že tentokrát se to zase povede a že to bude tak jako super. No, a pak tam byly, ještě budeme, určitě uvidíme Final Fantasy, že jo, nový, co Peťo? Hele, já nevím, já jsem původně do toho tématu jako napsal v takovým rage, jako, že už je to taky pohraný. Pak jsem to smazal samozřejmě. Pak se zamyslel, víš? Ne, pak jsem to smazal, protože... Je potřeba to brát jako vtip. Nevím, jestli Final Fantasy, já jako se upřímně už ta značka nějaký nesledu, už mě nezajímá. Hmm. Možná tam něco bude, takže jako nějaký patch třeba jako Final Fantasy 13B1, 2, 3. Ještě by bylo teda skvělý, kdyby řekli, že na Prey 2 se dál pracuje, jo? Ale tak to je jenom takový zbožní přání. Tak to v zásadě no, jako myslím, beru, že už to tak je. Jo. Nicméně, já bych teď rád hodil ještě otázku pro naše diváky aktuální. Napište nám vy, na jakou hru z E3 se těšíte a my si to tady potom řekneme a řekneme vám, že s váma třeba nesouhlasíme, jestli nějaký takový hry máte, nebo jestli vlastně pro vás ta výstava v té Americe tak daleko, jestli má nějaký jako význam. A teď, Petře, asi nejdůležitější část tady toho našeho povídání, jakým způsobem budeme o E3 informovat? Informovat budeme odsud z Prahy a my budeme informovat z LA. Tady bude ale... My ve skutečnosti do LA nejedeme, my se tady jako sedneme v Praze a ne, budeme dělat, že jsme v LA. Se nafotíme na letišti a... No, no proč nafotíme to jako ve Photoshopu, ne, nějaký tady se, tady se nalepí nějaký plakáty, no, takový pláže jako tohle a po straně budu stát já a budu dělat... A my budeme psát na Twitteru jenom jako jsem unavenej. A budeme to psát v noci, což děláme normálně, pak tady stejně v noci jako žijem, že jo. Hele, tady v Praze bude Adam a Aleš, čili dvakrát A. Který, Hrubeš a Mareš, něco takovýho. No, který pokryjou takový ty jako klasický věci, prostě to zpravodajství a... Nebo Bolek a Lolek. Já, ty a Martin budeme teda lítat v tom fiktivním LA, budeme sedět tady a budeme psát na Twittery ty unavený vzkazy a pak dělat jednak rozhovory, budeme sledovat prezentace, budeme dělat... Myslím, že můžu říct, jakoby podcasty. Myslím, že to je nejdůležitější změna v tom, jak se jako o E3 informovalo na českých herních serverech nebo na Games nebo kdekoliv. Předtím, v minulých letech, kdy jsme dělali jako videoblogy, kdy jsme dělali, řekněme, nějaký rozhovory, které se posílali a články. A teď jsme se vlastně rozhodli, že každý den budeme dělat takový jako naprosto nepřipravený podcast 20-minutový, který bude jako ve smyslu, chlapci, to byste olajkovali tenhle ten den z té výstavy, co se vám fakt líbilo a proč se vám to líbilo. A tady tyhle ty podcasty budou vycházet jednak audio a potom budeme to natáčet i na kameru, která to vyjde samozřejmě vždycky později, protože ty data jsou větší a pomalej se přenáší přes oceán. A to se tak uvidíte i to video, i když možná neuvidíte, protože si budeme hrozně strhaný, tak to asi se nebudeme chtít ukazovat. Tak aspoň na mobilku cíliš tak něco jen no, tak rychle. A oni by nás mohli vyhodit z výstaviště, víš, tam se nesmí. To je pravda, to je pravda. Toť otázka, já bych chtěl jako cíl, můj osobní je, aby jsme jako nebyli strhaný, abychom tam viděli fakt to, co má cenu tam vidět. A aby jsme to, co budeme večer, nejenom kafrat, ale samozřejmě budeme psát články, nějaký. Tak aby nás to tak jako nějak bavilo,
protože... Já se teď nedávno... Jenom dodám, že jako nechci, abychom tam oblítávali prostě úplně všechno, každou kravinu, jenom proto, abychom nakonec z toho udělali něco, co... Vlastně nestojí za to. Co nestojí za to, protože to udělalo 100 dalších, 100 dalších webů. Máme tam domluvený takový věci, který třeba tady u nás jiné weby nemají domluvené. Takže... Můžeš, to mi pěkně nahráváš na moji další otázku, můžeš říct, jakoby s kým ta budeme třeba dělat rozhovor s nějakým jako významným vývojářem, personou. Takže tým 17. S nima určitě úplně ne. Ale jako s vývojářem... A já se tak těším. S vývojářem, personou, to nemůžem zaručit. No E3 nikdy, to bohužel jakoby víš sám, že je to často i dílo, ne náhody, ale dílo... zdravé drzosti. Ano, tvojich ostrých loktů. Já jsem přitom takový buddhistický člověk. No, ale... Nevím, právě proč. Proto to nikdo nečeká, ten loket. Právě ten buddhismus jako je velmi... Je fakt jako velmi invazivní buddhismus. Invazivní buddhismus. To není pasivní rezistance. máme domluvený na interview třeba jakoby direktory kreativní, takže ne žádný manažéry a PR-y od Assassin's Creed a od jiných Ubisoftích titulů, třeba ještě neoznámených úplně, a... Mlží. No, jako mlží, ne, počkej, já si otevřu ten kalendář. Vydržte. Já se budu dívat, jo? Bude taková reakce živá, koho tam máš. Tak já tady mezi tím budu něco povídat. Jo. Ne. Ne, povídej. Já ne, jsem, povídej. Dobře, tak to jsou ty, co řeknu rád. Samozřejmě tam oběhneme Bohemku, což znamená, že třeba budeme mít i rozhovor s tvůrcem módu Daisy, Deanem Hallem. Doufám, že se tak jmenuje. Odskrouj to trochu. To už nic není. Myslíš tohle? Já myslím, že to ještě pokračuje. Ne, to by ještě něco. S Deanem Hallem. Pak tam máme rozhovor s těma lidma z Larianu a já na ten se těším fakt nejvíc, jako velmi strašně hodně a doufám, že v Bethesdě a v 2K přeženeme ty správný lidi a doufám... V 2K Tukana a doufám, že se povede i ten Warren Spector. Což by bylo nádherný. Který by tam teda jako měl někde se... prezentovat před našima kamerama. To by bylo skvělý a já jsem trošku doufal, Petře, že řekneš konkrétnější informace. Já vím, protože... já to úplně nechci jednak. Jsou věci, které jako nechci říct. Tak to budeme dělat tak, že každý večer na té E3 se oznámíme, s kým další den možná budeme dělat to rozhovor. To už je v pohodě, já nechci. Protože jenom... já jsem chtěl jako vzkázat posluchačům nebo divákům, aby kdyby třeba se těch lidí chtěli oni na něco zeptat, tak ať pošlou jakoby dotaz. A pak, když nebude blbej jako Štoudev, tak se těch lidí na to klidně zeptáme a je třeba pak z toho budete mít dobrý pocit. Vedle toho tam připravujeme ještě takový krátký jakoby video speciálek, ale ten nebudeme taky jaksi zatím vykecávat, protože to by nám někdo obšlehl, ono je to tak geniální, tyjo, že to by se lidi neudrželi. To jsme jednou dali hlavy dohromady a vymysleli věc. Jsme se srazili ve dveřích. A já tady celý povídání o E3 zakončím takovou jako historkou. Teď nedávno jsem se bavil s Petrem Bulířem. Jo, vydrž. Teď nedávno jsem se bavil s Petrem Bulířem a ten mi říkal, jako když ještě dělal v Levelu, tak jako hrozně bavilo jezdit na ty herní výstavy a na ty akce a jak to bylo vlastně jako ty highlighty celého roku byly o tom, že jel tam někam do zahraničí a pak se podíval na mě a říkal, jako jestli mě to baví taky. A mu říkal, já tam píšu jako pro web, víš, tam odsaď. A on se mi vysmál a říkal, to bychom tehdy nepsali vůbec nic. Takové to byly časy ještě předtím, než byl internet. Se to vrátit? Ctrl Z? Ne, myslím jako do těch časů. Tak a Lukáš teď už úplně finálně uzavře tím, co psali lidé na chatu. Tak ty se ptal, na co se těší. No. Dost nám tady podepisovali ten náš oblíbený Dishonored, pak taky Assassin's Creed 3 a pak tady ještě proběhla taková mimozní debata na téma Jedi Knight. Nějaký novej, který, respektive, že by někdo chtěl novou hru ze Star Wars, tak nevím, jestli tam je nějaký příslip nějakého nového Star Wars titulu. Je tam příslip oznámení od LucasArtu, no, ale což teda nemusí být automaticky novej Star Wars titul. No.
Nicméně takový Jedi Knight, jako prostor by pro ně určitě byl. Když by to ideálně restartovali teda. BioWare, jo. No ne, někdo, někdo dochápe, jak přistupovat k postavám, jako je Cal Katarn. Tak, a ještě něco nám tam psali lidé? A jestli jo, tak jsem to pomíjel, protože dobře. Jsem takový pomíjivý. Dobře, Lukáši, takže děkujeme. Nemáš a teď se prosím tě probuď. A můžeme pokračovat na novinky, na témata, která tady máme, o událostech v herním světě z minulého týdne. Vlastně celkem nečekaně jsme, nebo aspoň pro mě nečekaně, jsme zjistili, že odstupuje šéf firmy THQ, Danny Bilson, a nahrazuje ho zakladatel studia Naughty Dog. THQ má evidentně problém, a to sice, že nemá dost dobré hry a podepisuje se to vlastně na hodnotě té společnosti, ale nelíbí se to všem těm jako nahoře v představenstvu. Interpretuju to správně, Petře? Oni mají problém dlouhodobě. THQ je specifická firma v tom, že mění jako strategii toho, jak bude fungovat mnohem větší frekvenci než v ostatní firmy, zatímco dejme tomu Bethesda to ještě neudělala nikdy, v podstatě EA to udělalo prostě s tím, když tam nastoupil JR někdy před x lety, tak THQ je, tak řekl bych, tak jednou za dva roky, po každý vždycky přijde, furt nemůžou přijít na to, jak fungovat, aby se stali jako větší firmou, nebo aby jako v tom sim, protože to je středně velká firma, vydavatelská, nebo aby jako fungovali v nějak jako v nějakých normálních intencích. Jo. Takže přitom značky, které mají, tak rozhodně nejsou neznámí a jsou i relativně úspěšní. Třeba, já nevím, Red Faction, nebo i ten nepovedený, nebo z našeho pohledu nepovedený Homefront si myslím potom vedl docela dobře. No, to jsou právě Homefront je prostě jedno z dětí Danny Bilsona, protože ta hra tam vznikala docela hodně dlouho, ještě předtím, než on začal ředitelovat, před těmi, já nevím, dvěma lety, teď přesně nevím. Akorát evidentně si nevěděli, co s tím rady, že? A on přišel s tou strategií, že teda vytvoří vlastní velký značky, typu, že bude to něco, kdyby THQ měl vlastní Call of Duty, vlastní Battlefieldy a tak podobně, což znamená, že pro tvorbu něco jakýho ti nestačí jenom hra, ale musíš do toho investovat strašný prachy z začátku do marketingu a potom furt dál. A je to zároveň podmíněné tím, že vytvoříš takovej hype, že ty lidi to budou chtít a koupí si hodně kusů. Že Homefront nebyla úplně blbá hra, byla to prostě taková jako trošku lepší než průměrná střílečka z mýho pohledu teda, která je evidentně na marketingu stála strašný prachy a ten marketing byl docela intenzivní a holce jim to nevrátilo, takže dvojka bude, jako protože přece jenom ta značka nějaký semeno zasela, nějak povědomí se uchytila, ale už byl s nám, protože on se takhle snažil tu firmu řídit a evidentně uřídil k tomu, že prostě žádný blockbuster pro THQ jako nevytvořil, nebyl schopný. Pro mě ty hry, byť jsem jim nikdy nevěnoval moc času nebo hry z poslední doby, tak měly vždycky hrozně výrazný ksicht a hrozně se mi líbilo, že jako to nejsou až tak jakoby tuctový nějaký záležitosti, třeba v grafickém slova smyslu nebo i v tom provedení. Jak se jmenovala ta hra z toho Warhammera, teď taková ta mlátička? Jo, myslíš Space Marine? Space Marine třeba. A to mi teda, jakoby, byť jsem v tom taky nestrávil moc dlouho, tak mi to přišlo jako opravdu vizuálně hrozně zajímavý, že tam musí teda jako sedět někdo, kdo se snaží udělat z toho jako artefakt nebo něco, co jako bude vyčnívat na ten průměr. To jo, tak když si vemeš tak THQ na to, že dřív to byla firma, která žila pouze z licencí typu SpongeBob a různých Disneyovek, jo, tak teďka pod sebou mají, dá se říct, špičkový týmy. Jo, a teď mě to vypadlo všechno. Právě tvůrce Space Marine, který... No, Relic. Relic, přesně tak. Mají pod sebou Relic. Který by měli udělat Homeworld a ne se tady zabíjet na nějakých Space Marines. Místo toho ti udělali nový Company of Heroes. Udělali ti nový Company of Heroes, udělali ti pro Memory, ho udělají Down of War 3, což mimochodem asi bude teda jedna z her, který předpokládám, že budou oznámený, pokud ne na E3. Nevěděl, že Memory na tom tak dobře, že pro něj dělají hry. Oni on musí, v tom Diablu rejžuje takový prachy. No ne, oni musí, protože on by nás tady jinak prostě jako ukamenoval jako dotazama, kdy to vyjde a jestli mu dovezeme plagátky z E3 a jestli mu náhodou nedovezeme figurky a tak podobně. No. Takže oni musí kvůli nám, ne kvůli němu. Mají pod sebou to
mají pod sebou Volition, že? Což je Red Faction a Saints Row, což je momentálně jejich v podstatě nejúspěšnější značka. U Kerry jako jediný, ale tam to nebylo jako snad ani ta kampaní, ale s tou hrou samotnou přece jenom už tři díly, která jako fakt splňuje takový ty nároky na velkou značku, který se prodává hodně milionů kusů. A paradoxně to pořád jakoby si to drží docela slušnou kvalitativní laťku. Dobrá, tak to jsou značky, to jsou studia, která jsou pod THQ a kterým nějak tak jako šéfoval a velel Danny Bilson. Teď tam nastoupil jako náhrada za něj zakladatel Naughty Dog, což je studio, které stojí především za Uncharted a udělalo teď dělá na nějaký takový ty hře s tou Last of Us. Jmenuje se Jason Rubin a má zkušenosti především s vývojem her a jejich dotažením do konce, ale řízení velký firmy, to už to je přece jenom něco dost jako rozdílného. Jakou má strategii, Petře, oproti tomu Danimu Bilsonovi? On má strategii zcela evidentně především vydavatelskou. Zatímco THQ pod Bilsonem chtělo ty hry jakoby jenom vydávat, ale chtělo je i vytvářet, čili ve vlastních studiích, potažmo třeba ve studiích, který kvůli nějaký hře koupili, což je obvykle strategie velkých firm nebo firm, který chtějí rychle růst, tak Rubin chce ty hry vydávat, čili on chce hledat jakoby zajímavý projekty, ideálně samozřejmě logicky takový projekty, do kterých nemusí investovat jako nějaký šílený prachy, hlavně za marketing a přijde za vývoj a nacházet nečekaný hity, podle mě. To je jeho strategie, jo? Že prostě najdou nějaký titul, dejme tomu od nějakého menšího týmu, bude se jim líbit, budou vidět, že má potenciál, čili nějaký cash jim prostě dají na to, aby se to dodělalo. Za předpokladu, že jsou chytří, tak kolem toho budou schopni vyvolat nějaký jako zájem a protože za to neutratili moc a ideálně to bude docela úspěšný, tak na tom vydělají nějaký prachy. A když takovejhle jako touhle jako v uvozovkách méně náročnou produkcí udělat těch titulů víc, tak utratí víc peněz a víc jich vydělají. Že? Tohle je podle mě jeho strategie. Ostatně on sice zakládal Naughty Dog, ale odešel už před prvním Uncharted, což znamená pryč nějakých 6-7 let. Jo? A právě potom se pohyboval v oblasti startupů víceméně dlouho. Mm-hmm. Jo, takže oproti Bilsonovi je to úplně jako 180 stupňů. Takže říkal, že bude prostě sedět na tom Kickstarteru, jo, uvidí projekt, že kdo chce $250,000, tak mu tam rychle přicvakne a říká, vy jste moji teď. Já myslím, že jo, že prostě pojede v tom trendu, který byl u THQ trošku vidět poslední dobou, třeba ty hry od... něco. Ne, jo, dobrý. Jo, dobrý. Vy třeba ty hry od Double Fine, že? THQ vydávala většinu těch menších, malých her od Double Fine a já myslím, že teď pojedou hodně, mnohem víc tímhle směrem. Double Fine? Slyšel jsem Double Fine? Což je dobrý. Ano. Vydrž, ještě spí. Rozhodně z dopady tady té strategie nové od THQ se nesetkáme ještě na E3, to asi bude chvíli trvat. Možná už nějaké výsledky uvidíme v Kolíně, možná, jenom to je velmi optimistický předpoklad. A teď přejdeme k něčemu, co je ještě víc optimistické a co není až tak předpoklad. A to sice, že Ron Gilbert, tvůrci Monkey Islandu a Deadspinka v poslední době, tak dělá hru u Tima Schafera. Dělá ji už dlouho, dokonce její základy podle něj jsou prý starší než Maniac Mansion, což byla snad úplně jeho první hra v druhé polovině 80. let. A jde o adventuru, ale o tak trochu jinou adventuru, protože nebude klikací. Lukáši, o čem je ten příběh, který asi jakoby hodně zajímavý tím, jak je jiný? Já musím říct, že když jsem viděl ty obrázky z té hry, která se jmenuje The Cave, ano. Tak jsem si jako říkal, jo, fajn, tak Gilbert má co dělat, to je hezký, že mu jako dali nějakou trafiku a bude to asi vtipná, zajímavá hra. Moc jsem to jako dál neskoumal, ale pak, když jsem teda konečně to začal zkoumat, tak jsem musel hodně přehodit výpku na mnohem vyšší zájem, nebo obrátky, jako můj zájem nasadil vyšší obrátky takhle, protože já ku podivu první, na co jsem si vzpomněl, když jsem si četl tu synopsi, tak bylo I Have No Mountain Time a Scream, což vizuálně někde samozřejmě úplně jinde. Žánrově nejspíš to taky nebudou úplně kamarádky, ale je to I Have No Mountain Time a Scream hra, kde prostě několik postav, já si nepamatuju teď ten počet, z různých prostě životů lidských, tak se sejde na jednom místě, kde jsou konfrontovaný prostě se svojí psyché. A
tohle je v podstatě to samé. Jako, tady se sejde 7 postav, samozřejmě budou to takový jako komiksový stylizovaný potvory, tady na té televizi asi... Můžeme jmenovat tam vědkyně, dvojčata... No jo, rytíř tam je. A jsou to prostě cestovatel časem. Cestovatel časem by měli víceméně všichni, protože jsou to postavy z různých historických období a tenhle koncept by se měl propojit s věcí, kterou Sharon Gilbert má velmi dobře vyzkoušenou a vyzkoušel si v Maniac Mansion, respektive v Day of Tentacle, kde si hrál, respektive v Maniac Mansion především, protože tam si ty postavy mohl vybrat, že jo. Mohl si odehrát tu hru se 3 postavama z nějaký skupiny, taky si nepamatuju ten počet, ale bylo jich tam prostě víc. A jako řešení těch hánek bylo díky tomu různý, ty komunikace byly samozřejmě odlišný, takže ta hra se dává hrát znova a znova. A tohle evidentně bude podobný přístup. Víc od adventury se to ale podle všeho přiklání k něčemu typu Goblins nebo Lost Vikings, něco takového, což už teda jsem nedokázal dešifrovat, byť teda ten trailer, který ukázal, tak působil jako plošinovka, pochopitelně. Ale pozor, není to plošinovka, je to plošinovka. Adventura. A budete moct do jeskyně vstoupit pokaždé se 3 vlastně teda postavami, které si zvolíte a každá z nich si chce splnit svoje přání, nebo ta jeskyně jim nabízí, že jim splní jejich přání, pakliže teda dojdou na nějaký konec, k nějakému vyvrcholení a můžou si navzájem pomáhat a bude to zřejmě, ta adventurní stránka tam bude postavena na principu seber předmět, dones předmět, aplikuj předmět a bude do toho asi zakomponovaná i ta skákačková, teda nějaká jemná platformer, aspoň podle nějakého traileru nebo teaseru a podle těch prvních preview od lidí, kteří to už mohli hrát. Mně se na tom hrozně líbí, že opravdu Gilbert jakoby buď dostal, nebo si tam vydupal, no prostě si zařídil prostor pro něco, kde může jako zužitkovat všechny svoje přednosti. Jo. Když třeba dělal toho Deadspinka, tak který mě osobně se docela líbil, nebo líbil se mi docela dost, myslím, že to jakoby byla dobrá věc, tak pořád jakoby přicmrdával na něčem, co prostě není jeho šále kafe. A tady tohle, ta jeho schopnost jakoby napsat dialogy, nebo spíš napsat situace, kdy se kříží nějaký dvě postavy, které prostě jsou tady konkrétně z jiných historických období, tak to si myslím, že jako je pro Gilberta zlatý důl, že jestli bych si o to něco sliboval, tak si slibuju nějaký velmi vtipný, zajímavý kontrasty. A to, na to se těším, ale zároveň se toho i bojím, protože se to taky nemusí vůbec povíst. A on je sice mistr jakoby v psaní dialogů, ale když si vezme, že můžeš prostě si nakombinovat 3 postavy tady z tohohle toho množství, tak potom musí být ty konverzace opravdu jako vypilovaný, tak aby seděli a aby se nestrácely osobnosti, že jo, jednotlivých těch jakoby hrdinů. Což je přesně něco, o čem jako pochybuju, že Gilbert bude umět, že jo. Já doufám, že to ještě nestratil. Nebo že to nezapomněl tady tohle. My jsme si o Gilbertovi mysleli, že on tak jako sedí tam v tom kanclu v Double Fine, kde ho mají jako maskota, občas ho vytáhnou, aby mu řekli: "Hele, máme tady Gilberta." Aby řekli lidem. Vlastně tohle to přesně udělali v tom videu na Kickstarteru pro Double Fine Adventure. Mm-hmm. A to se vlastně tak nějak jako počítalo s tím, že Gilbert se bude na Double Fine Adventure nějak jako výraznějš podílet. Ale asi to tak není, že jo, Petře? Není to tak. Je to stejně jako v případě těch předchozích her, mě přijde, že Gilberta ani by jako nebavilo někomu pomáhat, dokonce ani... dneska mě to všechno vypadává z hlavy. Šefrovi. Dokonce ani šefrovi, jako, že prostě buď to si budu dělat jakoby svýho něco, anebo jako nazdar, já poputuju dál, že jemu nedělá problém putovat někam dál, aby si mohl dělat to svoje, takže ani mě to nepřekvapuje, že jako přišel s vlastním projektem, já teda po Deadspunkovi, který možná to bylo tím, že jsem jako od toho čekal trošku moc a tím trošku moc myslím, že ta hra prostě bude vtipná celou dobu a zajímavá, jo, ne, že se prostě po 2 hodinách zvrne do ničeho, tak jsem zvědavý, co s tímhle, jako ta premisa vypadá, že je stavěná tak právě na to, že je tam tolik těch postav, aby se ti to nestalo stejný. Prostě aby to generovalo ty vtipný přesně, situace. Aby tě to nevomrzalo, protože to je podle mě, Gilbert není stavený na to, aby hledal prostě nějaký nový herní mechanismy, on je stavený na to, aby ty hry prostě byly kurva vtipný. Mm. A ve srovnání s Deadspankem, tak Deadspank to byla parodie na žánr, že jo, jako primárně, a tohle to nemá být parodie jako na nic, to má být opravdu jakoby původní koncept, který on vymyslel a nedělal si tam jako legraci z něčeho jako existujícího, ale dělal si legraci
v rámci toho herního vesmíru z těch situací, které můžou vznikat. Myslíš, že bude tato hra na E3? Ona to bude. Publikuje Sega, bude, vydává to Sega. Bude a my tam budeme velmi urputně nahánět společně s Gilbertem. Budeme nahánět jeho hru společně s Gilbertem. Budeme nahánět hlavně Gilberta a tím pádem i jeho hru. Pak budeme nahánět Gilberta. Přijdeš je Gilberta a ještě někoho a pak jako už. Tak já mu zase napíšu ten svůj oblíbený e-mail, co píšu každý rok, že když nám dá rozhovor, tak mu přivezeme český pivo. Výborně. A to on nikdy na to neodpověděl, což jako možná znamená, že ten kontaktní formulář na jeho blogu jako jde dostracena. Jo? Ne, on vždycky pak čeká na tom nádraží, jako že už přijedeme s tím českým pivem, aby prostě nikdy jako se nepřijelo. Protože nepochopil, že my lítáme letadlem, že jo? No, on čeká na nádraží, ty jo. Blbec. On si myslí, že to je Praha jako v Missouri, že jo? To malý město, co tam má 500 obyvatel. Tam stojí na té pumpě. A... Tak kde jsou? Od veselých věcí ke smutným věcem. Minule jsme tady mluvili o finančních problémech Studia 38 a týmu Big Huge Games, kteří mají na svědomí Kingdoms of Amalur. Ta firma se zadlužila a chlapci nezvládli platit. To se mi stává často. No jo, já bych jenom ti do toho vstupil, no. Že bys měl taky občas dát prostor hostovi. Píšu v chatu. No samozřejmě. Pardon, já jsem... Takže jdem na cigáru, ať ho zkuže. Ať může něco říkat. Tady Big Huge Games, respektive 38, se situaci snažili zachránit narychlo slepeným trailerem k onlineovce Copernicus, ale ani to jim moc nepomohlo. A teď jsou vlastně naštvaní, protože jako jdou do krize, nebo už v té krizi dávno jsou a mluví. A normálně se veřejně vyjadřují k tomu, co se jim tam děje. Třeba o čem Petře mluví? Mluví o tom, jak to teda bylo, protože jak to bylo prostě s vývojem tady té onlineovky, který se říká Copernicus, jak to bylo s vývojem Kingdom of Amalur. To je potřeba říct, že krachlo studio 38 Studios, jehož součástí byl i tým Big Huge Games, ale ty, přestože je to jedna firma a vyhodili je všechny naraz, tak Big Huge Games... A ještě jim vzali baráky, ne? To je jako to. A to jenom v Monopoly, ne? No, cashby, jo. Tak lidi, co dělali na Copernicus, to je 38 studio původně, tak nikdy nedělali na Amaluru a opačně, jo. Big Huge Games, když THQ je v podstatě odhodila, tak tady ten bývalý baseballista Kurt Schilling koupil sakum prdům celý to jejich studio i s tím, co dělali, což byl koncept RPGčka, který se jmenoval Ascendant, tuším. Ascendant, nějak tak, což je v podstatě Amalur, akorát předělaný do jiného světa, grafiky a tak dál. Takže ta firma krachla kvůli tomu MMOčku, nekrachla kvůli Amaluru. Mm-hmm. To znamená, že kolik se prodalo Amaluru, jo, ty podle mě falešní, a dal bych je do velkých úzovek zvěstí o tom, že ta hra byla neúspěšná, jo. To vůbec nemá, taky moc nevěřil. To vůbec nemá s krachem té firmy nic společného. Ty peníze byly půjčené na MMOčko, co si půjčili od Rhode Island do toho státu. Ani dolar z toho nešel na Amalur, který byl placený EA. A management 38 Studio jenom doufal, že Amalur nebude jenom úspěšný, ale že bude hodně moc strašně úspěšný a nějakým sanuje prostě ten jejich jako děravej rozpočet na to jejich MMOčko. Jo. Takže... A přitom to zřejmě ještě donedávna nikdo nevěděl, že se to takhle řítí do kytek, protože tam pracovali na Amaluru 2. Říká se o tom, že se tam dělalo na prototypu, kromě teda peče pro jedničku, jak se dělalo prototyp 2. Oni evidentně věděli, že jako... že to není dobrý ta situace ve firmě a proto dělali ten prototyp té 2 tak rychle, aby se to snažili někomu udat, prostě potenciálnímu, já nevím, vydavateli, investorovi, který by zaplatil vývoj a pak by se to nabízelo. Prostě. Je možný, že tohle by se stalo, že by teda prodali Amalur 2, já nevím, Electronic Arts a ty se rozhodli, že to vydají? Kurt Schilling, což je ten, který to zakládal, ten baseballista bývalej, tak jak se tohle celý začalo rozebírat, tak přišel s tím jedna, která vydal pár, mně se docela líbilo, pěkných jakoby screenshotů z krajiny z toho MMOčka Copernicus, který se má odehrávat v Amaluru. Vypadají pěkně ty obrázky, jsou to jenom obrázky. Jo. Každopádně řekl, že do té firmy a do toho projektu nalil teda i svých 50 milionů, což asi v rámci produkce velkého MMOčka není zas tak jako
velká částka, bohužel, což není ostatně no, ani těch pět... Pro baseballistů nebo basketbalistů ve službě je to asi už docela dost. No, pro něj asi jo, ale jakoby rozpočet velkého MMOčka asi to není zas tak jako něco obrovského. A on si stěžoval na to, že v podstatě, když to celý propuklo, tak velmi se k té situaci vyjadřoval guvernér toho státu, v podstatě víc než samotný vývojáři. A on právě rozšířil v úvozovkách fámu, že Amalur byl neúspěšný, přestože to není pravda, přestože té hry jako se prodalo poměrně dost a tak dále. No a Schilling právě říká, tady ten člověk prostě z toho úřadu, ten guvernér nám uškodil v tom, že označil Amalur za neúspěšný, protože už jsme měli údajně dojednanýho investora, který to chtěl počkrtnout na konto tady těch zpráv prostě od toho couvnul a to byla jako de facto poslední kapka. Hlavně teda pro... No otázka teda zní, co je s Amalurem dvojkou, jo? No nic. Teď takže, takhle, ta firma ještě nekrachla. Takže jakoby Amalur 2 je majetek, součást studií 38. Zatím jo, 38. A stát Rhode Island zabavil, nebo já nevím, ještě, co jim tam ještě dělá. Ještě ne, tam jde o to, že 38 teda jako nemají prachy, zaměstnanci dostali výpovědi, ale ta firma pořád jako existuje papírově, jo, protože... Další termín splátky mají prostě až v listopadu. Jo. Takže do té doby ta firma na papíře může existovat, můžou zkoušet hledat různý řešení, pokud to nedopadne, pokud prostě nezaplatí další splátku, příští rok mají splácet 13 milionů z toho z té půjčky, kterou dostali, tak veškerý asety, samozřejmě značka a zkrátka všechno, veškerý intelektuální vlastnictví té firmy. Včetně Kena Rolstna. 38 studiů, ano, protože to je robot ve skutečnosti a má mozek Kena Rolstna, který je na kapačkách doma. Že? Tak bude patřit státu Rhode Island, který... Na apačkách? Ano, apačka. Na apačkách. Který teda pravděpodobně se toho bude chtít zbavit za jakoukoliv cenu, když pozná, že to nemůže prodat za tu údajně přemrštěnou cenu, za kterou už se to pokouší jakoby teďka nabízet, tak to prodají za bakšiš, aby aspoň splatili část toho dluhu, protože to jsou prachy jako daňových poplatníků. Takže si nemůžou dovolit, aby z toho byl nějaký ultra velký průšvih, jelikož by ve volbách dalších už žádný guvernér nebyl. Že? Takže tak, ta situace je jako, tady je smutný, že teda někdo si nedokázal evidentně spočítat, jak dlouho může trvat vývoj MMOčka, že ten Kopernikus je ve vývoji fakt hodně dlouho, vím, že se o něm psalo a mluvilo už jako snad 4-5 let zpátky. A že do toho byla jako v zásadě nešťastně zatažený jiný studio, který udělalo kvalitní titul, který má i potenciál na to, aby jako to nastartovalo docela slušnou značku, ale už k tomu asi nedostane příležitost. A vývojáři přišli o domy. Jako takhle, kontrakty mývají různý náležitosti, jo. Já vzhledem k tomu, že já... Tak to chodí, když ti padne kostka, stoupneš na boardwalk, je tam hotel, tak přijdeš o domy, no. Dobře, jo, tohle... To si mě vyspočítat, to máš pravdu. Takhle, já jako tolik kontraktů jsem v životě nepodepsal, jo, ale oni, když se stěhovali někde jako z Massachusetts do toho vedlejšího státu Rhode Island, tak asi je to normální, jo, tam ty benefity bývají různý a ne, aby si je jako potom třeba chtěli tady, ale oni prostě firma slíbila, že zaměstnancům, který se budou chtít jakoby přesunout s tou firmou, přestěhovat i s rodinama, tak jim zajistí, že prodají prostě ty domy, ve kterých teď bydlí, jako v rámci toho balíčku zaměstnaneckého, že s tím nebudou mít prostě starost a oni se přestěhují, najdou si jiný bydlení v tom druhém státě. Pak se zjistilo, že asi k tomu úplně nedošlo, takže některým zaměstnancům teďka ťukají banky na dveře a připomínají, hej, že mají ještě druhý baráček v tom druhém státě, jak si bylo potřeba zaplatit hypotéku. A oni říkají, jako, no to je v tom druhém státě a víte, že v tomhle je možný střílet. Což je na to možná to nejsmutnější, protože už se to týká tak jako nějak lidí, jo, to už není žádný, to už jde veškerá prdel stranou prostě. No, co se Kena Rolstna týče, tak toho bych se nebál, protože ten má ten svůj pěvecký sbor, ve kterém zpívá, takže ten má jako když tak... Nějaký chorály určitě jedou, ne? Předpokládám, že tam jedou nějaký jako chorály ze Skyrimu, ale někdo to na tuhle zprávu celou reagoval u nás v diskusi, že by byl rád, kdyby teda Rolstna
se odrazil zpátky jako pingpongáč do Bethesdy, ale předpokládám, že ho tam kdysi odešel z nějakého důvodu, takže tahle eventualita asi nebude. Ale Rosmu by si možná už zasloužil, aby jako šel do důchodu, ne? Tak to už dávno, ale tak to no, je on to, je vlastně ten nemrtvej. On je tam nemrtvej. No, no ne, on napřed odešel do důchodu a až pak se nechal od Big Huge přemluvit, aby šel znovu dělat. On už jako oficiálně do důchodu sám šel. Na druhou stranu, já jak tady zase respektive sleduju to logo 38, tak mně přijde, že prostě studio, který si dá do názvu číslo, tak prostě ty vole, oni neviděli Kill Billa prvního, kde je Crazy 88, nebo jak se jmenuje, jak dopadly ty vole, všechny tam sešvihala, viď. Tak. Je to překvapení, chlapci, já se vás upřímně tam. Je to překvapení, tučňáku? No, na to se nedá nic říct. My teď, až budeme odjíždět do Ameriky, do Los Angeles na E3, tak máme momentálně trošku takovou obavu, protože v Miami na východním pobřeží pokousal jeden pán druhýho pána a toho pokousaného, toho, co kousal, tak policisté zastřelili až headshotem po několika jako jiných ranách. A toho, co byl pokousán, tak úplně pokousanýho a sežranýho odvezli do nemocnice a od té doby mlží, co se vlastně děje. Já si myslím, že je to začátek té zombie infekce. A co jsme viděli v těch všech katastrofických filmech, tak ta infekce se šíří opravdu hodně rychle, takže Petře, možný, že jako čtvrtým dnem jako pobytu v LA budeme najednou v nějakém jako zombie landu a budeme muset tam odsaď uniknout. Já bych tímhle rád apeloval na všechny naše posluchače a diváky, kteří mají bohaté rodiče nebo sami jsou bohatí a mají letadlo, které doletí tak daleko. Buďte připraveni, možná to budeme potřebovat, aby jsme to přivezli do Evropy. Pak by to mohli být aspoň nějaký zajímavý videoblogy, viď? Jako... No tak a tady tenhle ten zvuk se často... Počkej, teď jsem se dělal legraci z konkurence, to jsem nenarážel na Daisy. Aha, se často ozývá v modu Daisy, DayZ, který je pro Armu 2. Já jako jsem říkal už na začátku, ještě to zopakuju, že nikdo z nás to nehrál, ale to neznamená, že bychom nebyli DayZinou fascinovaní. Na vlastně popularitu tohohle toho modu nás upozornili čtenáři na fórech. Já bych si teď o něm rád popovídal, protože on opravdu jako nastoluje trošku jiný model, než na jaký jsme u modů zvyklí. Obvykle mody pro nás znamenají, že někdo vezme editor, postaví si vlastní scénář, udělá si vlastní úroveň, posadí si tam ty panáčky nějak jinak. V Armě 2 samozřejmě možnosti editoru jsou jako neuvěřitelně rozsáhlé a DayZ je vlastně úplně někde jinde, mimo takový to modovou oboru. Petře, jaký je setting toho, a nebo Lukáši možná, jaký je setting toho modu a jaká je výkopová situace pro tebe jako pro hráče? Situace je taková, že se objevíš na pláži a jdeš. A jdeš a někde máš teda nějakou velmi lehkou výzbroj, nějakou velmi omezenou výbavu a jdeš a jdeš a pak umřeš. Super. Buď zajímá, skrz to, buď, zajímá, jako, buď skrz do toho. A proč je to tak populární, prosím tě? Protože To je dobrá otázka. Ta otázka jako má velmi jasné, několik jasných odpovědí. Já se snažím teď jako nějaké koherentně sformulovat. Ale možná až koherentně. Ale podle mě to je tak populární, protože že to je mod, který pořádně vlastně odkryl možnosti toho engineu Army. Respektive ne ve smyslu, že by tam vyváděli nějaký neskutečný fyzikální nebo grafický kousky, ale že ta otevřenost, na který ta hra stojí a padá a takový ten trochu jiný feeling toho, jak se tím světem pohybuješ, přece to prostě není to... Pořád jsme si neřekli, o čem to je. Není to, tak si to řekneme velmi stručně. Je to o tom, že se snažíš přežít ve světě, kde je zombí nákaza, respektive... Zombokalypsa. Prostě, zombokalypsa, kde běhají zombíci, který jdou po tobě, a který jdou po zvuku výstřelu po nějakým prostě rámusu a zároveň přežít ve světě, kde jakýkoliv jiný hráč tě může sejmout. Tak a já bych se u tohohle toho zastavil, protože to mi přijde nejpodstatnější nebo nejzajímavější na celém tom modu. A to sice, že je to multiplayerový jednak a potom, že ty lidi jsou, že tam neexistuje snad regenerace zdraví jiná než skrz lékárny a že se hraje na permanentní smrt. To znamená zabijou, tečka, žádný respawn s tím samým vybavením. A že hráči jsou teda nucený procházet tou infikovanou krajinou a přežívat. A já bych tady fakt dal důraz na to slovo přežívat, protože musí hledat jako nějaký zásoby, vybavení a zároveň jsou konfrontovaný s ostatníma hráčema. Ale, a tady to je úplně jako nádherný,
oni nemusí nutně jako kooperovat nebo jít dohromady spolu a právě to se stává, že ve chvíli, kdy ty hráči se do toho žijou nebo to berou jakoby vážně, že musí přežít, tak první, co udělají, je, že se snaží zabít ty ostatní hráče a vlastně připravit je o jejich vybavení, což jenom samozřejmě dokazuje, že člověk člověku vlkem, no, nebo člověk člověku zombí, nebo já nevím. Jako jasně, ale jak kdo, že jo, tam prostě ta dynamika život zároveň obráceně o to silnější jsou tam ty v vozovkách přátelství, no, prostě ty vazby, které tam vzniknou, když se teda potkají lidi, kteří zrovna nejsou, jako řeknu si, já místo, jako nebo buď z nějakého morálního, virtuálně morálního hlediska, nebo i z čistě pragmatického, že v týmu mám větší šanci. Zároveň oni to původně v tom modu nebylo, ale pak to zavedli, že když teda zabíjíš těch hráčů nějaký počet, tak se potom staneš banditou, což je, pokud jsem to správně pochopil, reprezentovaný jiným skinem, že prostě seš poznat, ne třeba asi úplně, nebo nevím, nějakou dálku, nějakou vzdálenost, ale prostě vypadáš jinak, nevisí to někde na tvojí hlavou, ale prostě už poznáš, když potom někde běhá tou krajinou tým banditů, tak víš, že od nich se asi držet dál. A mě na tom právě nejvíc, to mi přijde jako docela jasná dynamika, že prostě ve chvíli, kdy máš hru, kde můžeš celkem bez jakýkoliv penalizace, naopak tím jenom získáš zabít jinýho hráče, tak je jasný, že to prostě spousta lidí bude dělat. O to více mi líbí právě, když tam vznikají ty příběhy těch týmů, co se dají dohromady, vydrží spolu a jsou to třeba ne jako kámoši, pač můžeš to samozřejmě se domluvit, hrát to s nějakým kamarádem, ale prostě právě lidi jako cizí, kteří se tam potkají. Jakoby na celý té věci fascinuje to, že jako hrajeme dneska nějakou online hru nebo nějakou hru, která podporuje multiplayer. Od začátku je v každé hře, jakoby, kde je víc těch hráčů, jasně definovaný, jako tady je dungeon a teď budete všichni do toho dungeonu a budete tam klátit toho bosáka a všichni budete společně spolupracovat. Chcete se zabíjet, tak jděte do toho PvP sektoru a budete se tam mlátit jakoby po hlavě. Takže ty vlastně jako si můžeš vybrat, jestli půjdeš a budeš kooperovat, nebo jestli budeš tady jako svině. A tady v této hře je to ta nejistota, co se mi na tom líbí. Že ty nevíš, když tam vidíš toho novýho, jestli budete spolu kooperovat nebo nebudete. Ty nevíš, jako jestli třeba se k tobě budete blížit a on začne po tobě střílet na 20 metrů, anebo protože má nějaký, já nevím, zrezlou zbraň, tak tě sejme až ze 2 metrů. A nebo půjde ta nejistota je nádherná. Půjde půl hodiny za tebou a pak ti dá prostě hránu zezadu. No, jako, a tohle ten úspěch tvý v tom, že tenhle přístup, který dal bys asi najít v nějaký třeba jiný hře už dřívější, i bez zombies, tak v kombinaci s tím, co je Arma, a Arma je prostě velmi výjimečný engine a výjimečná prostě simulace, tak tam se to se prostě potkali ty dva, co se hledali, jo, svým způsobem, že prostě to je, myslím, to co ty lidi přitahuje, že oni v podstatě, když se to vezmeš, tak ten zážitek sám o sobě je extrémně hardcore, ano, ale přitáhnej hráče, který hardcore tak vůbec nejsou. Tak my jsme o tom kolikrát mluvili, že jako lidi nám psali, že nejsou hardcore hry. No, to tak, je druhá věc. Ale zahrajte si DayZ. Ale že prostě to hraje spousta hráčů, který by normálně nějakou vojenskou simulaci úplně pomíjeli, protože je to na ně moc... moc málo cotko, jo, svým způsobem. Ale tohle přitáhne ať už kvůli těm zombies, ať už kvůli tomu, že to je to strašidelný, pochopitelně, když tam jakoby ty noční scény, co tam probíhají, když sice máš světlice, ale jakmile samozřejmě uděláš na sebe, jako upoutáš pozornost, tak riskuješ, že prostě se na tebe vrhnou jak zombies, tak prostě no, banditi. Takže tam vznikají jako neuvěřitelně. To je na tomto realistický vlastně. Někdo říkal, jako ty velice na tom realistický, už tam běhají zombies, dobře, odmysli si jako tuto jednu věc, ale jinak ta hra je poměrně prostě realistický simulátor přežití v nějaký pseudo-apokalyptický situaci. Jo, mě to, bavili jsme se o tom předtím, připomnělo opravdu scény z toho McCarthyho a z takové, že z Cesty konkrétně, anebo potom ještě z nějakých těch jeho dalších knih, kdy se prostě jako ty přežívající nebo ty poslední dva nějaký typové se potkají na ulici a teď neví, tyjo, tak jako pro jistotu se velkým obloukem obejdou a říkají si tak jako uvidíme a pak se ještě hrozně bojí, jestli je ten týpek dlouho nesleduje. Petře, ty jsi se k tomu chtěl vyjádřit kriticky, tak pojď do toho. No, já jsem říkal, že budu alibisticky kritický. No, v pořádku. Jo, že prostě stranu ta podstata se mně docela líbí. Jako, když říkám docela, tak se mně líbí hodně, ale... To u Petra znamená hodně. Jako hodně, já jsem předtím byl na kafi někdy dopoledne tady jako s jedním budoucím autorem a když jsme se bavili, jako měl podobný přístup jako Dan Vávra ke Skyrimu a nakonec v tu chvíli, po těch hodně měsících jsem se tak nějak uvědomil, jako proč ta hra se mi hodně líbí a je to právě proto, že pálo, kde můžeš ten svět tak pěkně prozkoumávat, jako, že tam bude jedno, že ten příběh je s proměnutím o ničem a tam tak dále. Tam příběh, prostě jo, tam je situace. No. Situace, přesně, o tu exploraci. A tohle je postavený na situacích, do kterých se dostáváš jednak samovolně
a jednak působením ostatních hráčů, který absolutně nemáš šanci, pokud on nechce, tak nemáš šanci ho ovlivnit, to je na tom to zajímavý. A já, to není výtka, já prostě, jediná věc, já už mám plný zuby zombíků. A opravdu máš plný zuby zombíků. Nevypadá to. Jsi zčistil ruce, dneska ráno jsi mám tam vzadu smrdí. No, je tam jeden zombík. Je tam zombík. Zombozub. A fakt jich mám plný zuby, jako... Sleepless versus zombie. Takový ty zombíci, zombie volky jsou třeba na fotkách, se na to podívám rád, jo, ale... Určitě je tam ziziky, že jo, no. To je pravda. A říkáš si, já zase dostal. Osobně. Ale upřímně mě štve, že v samotných hrách je to prostě je to slabý. Já chápu, že to je absolutně nejvhodnější typ nepřátele, jo? Protože to není nějaká vyfantazírovaná příšera. Podobá se to člověku, je to jakoby člověk. Ale jsou tam minimální nároky na AI. V zásadě, velmi jednoduchý, takže s tím není prostě tolik práce, dá se to použít do mnoha univerzálních situací, takže to chápu, ale pro mě zombík už v podstatě nepředstavuje problém. Já problém mám s tím, že se toho zombíka nebojím už, jakoby ve hrách prostě. Jako... Máš to, že se každý ráno díváš do zrcadla. No, hele, to jo, no. Vlastně modifikace pro Armu 2, ty jsou celkem běžný. Bohemka spolupracuje s řadou moderů, nebo poslouchá tu modovskou komunitu, moderskou komunitu svoji. Tak mě ten autor toho modu je prostě zaměstnanec Bohemky, že jo? Ano. A je tady nějaká šance, že by Bohemka... DayZ vzala a pod svoje křídla, jakoby. To byl memory, to jo. Asi nevšíme. Hele, šance je, ale já si myslím, že to hned tak neudělají. Pro ně je mnohem výhodnější. A já bych to teda tak udělal teď, podporovat, že Bohemka od začátku a hodně podporuje komunitu. Jako, jo. No, ne, jenom zmíním jako ten efekt, který měl, jako má popularita DayZ, je ten, že Arma vystřelila prostě o nějakých 500% nahoru v prodejích na Steamu. Jo. Byť to jde naroubovat nějak horko těžko i na tu free verzi, nějak teda hodně pokoutně, tak prostě lidi si to rádi koupili. Že? Bohemka podporuje prostě ty svoje mod týmy, že vznikají tam fakt jako... neskutečně komplexní modifikace dlouho, každý rok pořádají soutěž o nejlepší modifikaci, prostě komunita tam frčí, neskutečně. Já z tohle určitě bude komerční produkt, dříve či později bude. To je dobře, protože pak by se to dalo nainstalovat, že? To jsem, Lukáš zmiňoval, tak se to teď jasný. Jako nedá moc nainstalovat. To jsem, hlavně budeme mít konečně zahmínku z toho pořádně zahrát. To jsem přesvědčený, nicméně v této chvíli pro Bohemku je jednoznačně nejlepší řešení podporovat, z důvodu, co říkal Lukáš, podporovat toho tvůrce, proto ho vezou na E3, proto my si tam s ním můžeme povídat, protože on už nepropaguje jenom ten svůj mod, ale zároveň propaguje i Armu. Možnosti jo. Editoru v Armě, potažmo Armu. No, v momentě, kdy tohle vyjde jako samostatná hra, jak se o tom třeba bude mluvit, jakože to vezešlo z Army, ale už tam ta Arma je přímo, takže pro Bohemku je tohle vítězná situace, má z toho vyšší prodeje a má z toho samozřejmě promo pro svůj engine, pro svou hru, protože je to firma, která je hodná prostě ke komunitě, k hráčům, takže naprosto jako špičku. Já bych být to takhle, tak se snažím co nejdýl udržet tenhle status, jako který to teďka má. A já teda za sebe musím říct, že třeba hry Left 4 Dead mě nikdy nějak zvlášť nelákaly a tady tohle to mě láká, takže taky počkám si na to, až to konečně bude nějak tak spustitelný, ale je to teď zatím v beta verzi, že jo? Není to jako ještě... Alfa dokonce možná verze. No. Ale... Už to, možnosti tam jsou vidět, ale ještě se na tom bude hodně pracovat a až to bude hotový, tak si o tom asi popovídáme ještě. Já jenom se přidám k tomu, že teda Left 4 Dead mě sice přijde super a vždycky mě to jakoby lákalo, nikdy jsem se k tomu nedokopal a k tomu teda, až to bude v nějaký jo fázi, tak se dokupstvá určitě. Uzavřeme náš debatní kroužek a podíváme se, co spadlo do e-mailové schránky podcast@games.cz za dotazy. Vy u Aunt, na vás se dívám, vy můžete začít psát svoje dotazy právě teď. A jako bude... obvykle dejte předně jako d, o, t, řekni a, d, z. Řekni o, řekni t, řekni a, řekni z, do, Daisy. A bude odpovídat tučňák, jo? Jsme už to domluvili na ty dotazy. Jarda Kratochvíl má dotaz, který je mimoherní. Je tam mimoherní hodně.
Zajímá mě, jestli mi někdo řekne, jaký je rozdíl v přehrávačích MP4 a MP5, který se teď hodně prodávají. Nikde to nemůžu zjistit. Někdy se taky píše MP5 herní přehrávač a to mě pak ještě víc mate. K čemu to? Nevím. To je podle mě. Já ale byl bych rád, kdyby tohle je přece dotaz, který se dozvíš na internetu, vygooglíš, jako když si dáš MP4 versus MP5. Sorry, co tady mám ve scénáři, tak to přečtu. Já myslím, že to filtrujete, já tohle bych vyházal, teda takový dotaz. Já to nevím z hlavy a myslím si, že to je prostě... Já si myslím, že to je tam nějaký marketingový označení prostě. Ale když mám takovýhle zásek, tak dám do Google první věc, VS, druhá věc, případně tam dopíšu differences a Google mi to všechno zjistí. Tomáš Ciboch, nevíte, jestli bude nějaký moderovaný český přenos z E3? Já jsem si na to vzal dovolenou, že na to budeme koukat online s kámošema a chtěl bych nějaký lepší moderátorský tým než ze Zingu, kde mluvili o Wii U jako o novým ovladači, který zlepšuje grafiku. Ale vím, že Zing budou dělat určitě znovu, já bych jim klidně dal šanci, jako, protože můžu ti garantovat, že minulý rok nebyli zmatení pouze oni. Jestli ho budeme dělat my, to jako teďka nechci říkat, protože ještě tak nějak dořešuje možná. Ne, nebudu fakt nic říkat. A někdo jiný, já nevím, možná jako hráči, jestli něco takového chystá, je to možný. Jo. Myslím, že včas se o tom dozvíš, když se podíváš na Zink, na hry, k nám. Jo, asi na to, ten, kdo to bude dělat, na to asi bude chtít upozornit, takže... Miro zdraví a ptá se, proč jste se rozhodli, že nebo proč jste rozhodli, že na E3 nepojede Lukáš Grigar, můj nejoblíbenější stiskali a největší motivace ke sledování videoblogů. Ty mlč. Já mlčím jenom. Ticho. Je mi Miro a líto, že mu takhle rvete srdce. Hele, kluci prostě jako se mě potřebují zbavit, takže proto... Tady, rozumíte, když, proto letí... jak se říká, když není kocour do mě, tak smutní a omolové mají pre. Ne, kluci se mě potřebují zbavit, takže letos prostě Pavel s Martinem mají pocit, že tam něco chystá a zpátky už možná nedojedu. A Lukáš samozřejmě... Letí s náma Tučňák hlavně, víš. A Lukáš ten... samozřejmě musí zůstat tady, aby to pak mohl vzít za mě. Převzít. Převrát. Tak to bylo komplikovaný. To bylo, no. A to jsou všechny dotazy z e-mailu. Hodně dlouho jsem o tom Děkujeme, přemýšlel. Že jich nepřišlo víc, ale vy určitě píšete v tuhle chvíli dotazy na AON TV do chatu a také ještě chvilku pište, pak je Lukáš krásně přečte, podrecituje. Pokusím se. A my půjdeme na cíl. A Lukáš, já se zeptám, co přišlo za dotazy do chatu? No nějaký přišli, první napsal Ringrate, budete recenzovat Sorcery, Gravity Rush, Dragon's Dogma. Petře? Dragon's Dogma 100 Pro, Gravity Rush, taky a Sorcery s největší pravděpodobností tež. Hulk Smash. Těší se Petr na film Shadow of Colossus? Má vůbec smysl sfilmovat tuto hru? Tak nějak mě úplně nenapadlo, jako, jak to chtějí. To bude, prostě to nebude s tou hrou podle mě mít nic společného. Já myslím, že by to měl zrežírovat Wes Anderson, tyjo. To by bylo jako... Tak on to v podstatě... A to se dá říct skoro o všem. On to v podstatě je jako hrozný masakr jako a napínavý horor a tak jako... Já Wes Anderson natočil Život pod vodou se Stevem Zissou. On myslí se opět s Wesem Cravenem. Jo. Ne, on myslí Paul vs. Anderson. Jo, ten ne, Anderson, jo, tak, no, tak ten by neměl naopak točit vůbec nic. To ne. Není pravda. Ty vole, jako je, má nějaký dobrý film. Event Horizon? První omyl nějaký. Na pak co udělal dobrý. Jo. Resident Evil dělal, to dělal on přece. To je dobrý, já nevím. To je dobrý, neviděl. To je okay, dobrý. Ok, dobře. Já jsem dělal Žoudák Legie Skázy. To je boží naprosto, ale tak to ano. No, já chci... Kurtraso. Já nevím, nemůžu se ani těšit na něco, co si nedokážu ale, představit, tak by to bylo tyhle, zpracovaný. Počkej, mě napadlo něco. By to měl zrežírovat Terry Gilliam, ne? Ten měl přece ten trailer jako s těma obrama, jak točil Don Quixota, jak brzy ve vašich kinech. Terry Gilliam by byl určitě dobrý ale týpek. Tak jako Monty Python, Shadow of Colossus, mashup by byl dokonalý. Že by to šlo jako skvěle dohromady. Já teda po té, co jsem včera dohrál Rock of Ages, jsem se k tomu konečně dostal. Co jsi dohrál, jo? Co, no, což je to, jako, to bavilo až do konce. Extrémně to bavilo, je to fakt super. Já jsem se dostal okay. Do půlky asi. Okay. Tak jako tam přišlo mi to, že je to pořád to samé. No, jsou tam super ty noví jako protivníci. No. Ale tak právě tam to drcení těch postav tím shooterem. Jako. A chtěl jsem říct, že zrovna Shadow of Colossus, jak všichni říkají,
vždycky, že jo, má být tahle hra sfilmovaná, ty vole, co na tom chtějí filmovat. Jeho Zrna šedého kolosu mi přijde velmi dobře filmovatelný materiál, jako je to vizuálně velmi takový. No, jenže ono jde o to, co z toho chtějí udělat, že jo, jestli z toho chtějí to udělat. Je, hele, prostě... To je, samozřejmě, to je v vždyckém případ, ale myslím si, že Zrna šedého kolosu, pokud by to ujel někdo, jako kdo by to opravdu pojel s citem, tak by mohl být velmi dobrý film. Je to můj názor, já vám ho... Děkujeme za je názor. To váš názor, já vám ho neberu, já už nevím, jak to říkala ta Anička. No, Meonis, měli byste zájem o český dubbing ke hře, jako je třeba Half-Life? Já obecně, nemám, já obecně nemám zájem o český dubbing. Jako... A nejde o to, že by nemohl být dobrý. To, ne, to si myslím, to, že ne, já myslím ne. Si, že... Po mně je to zvykový. Jako, víš co, když je ta hra... Dobrý dubbing je prostě docela nákladná záležitost, jak by ti asi, já nevím, třeba v 2K řekli, když prostě tady v českém, když dělali dubbing Mafie, který jako je docela dobrý a tak dál. A když hold na něj není dost peněz, tak ti nepomůže ani to, že si najmeš jako jednoho nebo dva jako v uvozovkách profesionální herce, který hrajou v televizi, v divadle. Vy Zaklínač, jo. No, tam prostě to není jenom o těch hlasech, ale je to prostě o režii, o tom, prostě, aby to mělo nějaký spát, aby to mělo něco společného s tou hrou. No, a... je to dramatizace v podstatě. No, přesně, že? No. Jo. A, no. Až to bude mít kvalitu prostě jako nedělních pohádek prostě z rozhlasu, tak to beru do té doby jako sorry. Jo. Robo Honza, jaké third person střívačky jsou na PCčko podle vás nejlepší? Na PCčko pozor. No, a já mu čerstvě odpovím, že pro mě teďka velký černý kůň bude Spec Ops The Line, kterou jsem měl možnost... Third person nebo first person? Third person, jo. Kterou jsem skoro vlastně dohrál. Jedna nebo tři, já jsem tomu nerozuměl. Jedna. Third, já jsem tomu taky moc nerozuměl. Third person, third person zní jako first? Lukáš to vyslovuje britsky. Jo, jo takhle. Takže kluci, tak pro vás ukrajinsky. Third person shooter. What is the best? Takže Spec Ops The Line je můj tip, byť teda nevím, jak se povede ta konverze, a doufám, že se povede. Protože... Mě hodně bavili ty third person pasáže v tom posledním Deus Exu teda. To mi přijde jako velmi kvalitně jako provedený. A jinak teda nejsem moc střílečkový typ, takže takhle jako rychle. Jo, vlastně ten. Od Rebellionu, jak byl takový ten modrý voják. Právě jsem to chtěl říct, takový starší typ Rogue Trooper. Rogue Trooper, dík. To vím, že Pavlovi se líbilo a mě se to líbilo ještě víc než Pavlovi. Tučňák, bych tomu rád něco dodal. A to se nedá Takže říct. Děkujeme za názor. Ne, už se nebudeme ptát, pane Tučňák. Takže můžeme dál? Nemáš typy nějaký ve tři? Hlavně teď nic nenapadlo, jako žádnej nejoblíbenější titul. Tak, Credence. Na co Kde? Se těšíte více? World of Planes nebo World of Warplanes? Teda chtěl jsem říct zkusit World of Plans nebo World of Warplans. World of Plans je nějaký sequel to Plans vs. Zombies. Jedno je o kitkách a jedno je o továrnách. Takže. Já nevím, co to je, předpokládám, že jedno je civilní a druhý je bojový? A je to něco jako World of Tanks? No, v podstatě jo. No. A co v tom civilním? Jedno je, tak jedno jsou letadla a jedno jsou lodě. Že? Ještě jako. No ne, on se ptá Planes nebo Warplanes, to nejsou lodě ani jedno. Prosím tě, vyjasni nám to do toho chatu. Ale já se obávám, že teda tady v redakci nikdo nehrá ani World of Tanks, takže nevím, jestli my jsme ty správní, kdo by měli generovat nějaký nadšení. Hele, World of Tanks jsem jako zkoušel minimálně, jako to docela zajímavý, on to není zase tak úplně hardcore. Na chvilku s těma tančíkama je to pěkný. A ty letadla od těch samých tvůrců, což jsou Warplanes, tak jako našli docela dobrý model v obchodní, já nevím, proč to někdo neudělal dřív. Vypadá to pěkně. Já si vzpomínám, jak jako v posledním Kolíně tam byl ten stánek War of Tanks teda a tam byli všichni ty militantní Němci, kteří si tam sedali do replik jako malých tančíků a hráli v tom jako tu hru, že jo, tam byl jako monitor nějak vevnitř a vypadalo to hrozně komicky. Po dlouhý době jsem si na herní výstavu nějakého stánku přišel, jako že jsou to totální nerdi, protože byli zaražený, že jo, do nějakých papírových tančíků a tam jako tam měli na sobě jako ty maskáčové věci a ty vyholené lepky a takové jako záležitosti a tam jako seděli řadili, a různě, jako je to prý, je to docela taktický, že se tam jako jezdí pomalu a zatáčí pomalu. No tak, tak to bylo dobrý geek show. Tak. Moment, jsem se ztratil v oknech. RDKey, byl někdo z vás na půlnočním prodeji jakékoliv hry a jaký názor máte na tuto akci? Asi myslí tyto akce.
Myslím, že je to hrozně dobrý nápad a že fanoušci to mají rádi, jakože to je především ten důvod, proč se to dělá, aby se ukázalo třeba, jak velká ta komunita je v nějaký jako daný zemi nebo daném městě. Já jsem na ničem takovým nikdy nebyl, protože kolem půlnoci obvykle jako už se snažím třeba jít spát, anebo pracuju a tím pádem nemůžu jít spát a nemůžu ani chodit nikam do ulic. Ale třeba fotky, Diablo 3 to měla, ne? Fotky z Diabla 3, tak ty mi přišly prostě perfektní. I třeba jako pro ty lidi, že tam potkali nějaký další hráče, který jedou na stejný vlně jako oni a doteďka o sobě nevěděli. Že jo? Je to prostě takový jako konkrétní Facebook v realitě. Já jedinou půlnoční premiéru, co jsem zažil, tak byla premiéra epizody 1. Půlnoční mše možná nějaký taky. A tam se teda nic neprodávalo, ale pamatuju si na, to teda nebyla půlnoc, ale když se nějak slavnostně prodávalo Zaklínač. Prodávalo Zaklínač? První, nebo druhej, ne, to muselo být první. A podle mě to byla asi ta Tyjo, teď si nejsem jistý, proč vlastně kolem toho dělal takový humbuk, ale asi možná ten první prostě se prodával. Tak já jsem si byl vyzvednout od Petra na Chodově jakoby originálku, abych mohl dělat recenzi. A byla tam ta obrovská fronta lidí, kteří čekali na to, až se ten, až jako ten krám otevře, nebo já nevím, až to tam to... To byla dvojka, fakt? To už je tak dlouho? Mm-hmm. Byla dvojka. No jasně, no, ale to, no, byla to dvojka, okay, teď už si tak vzpomínám. Byla to dvojka, tak tím spíš a teď já jsem tam tak jako velmi ostentativně si tam položil ten bagel před tu frontu, ať jsem začal rozbalovat tu bonusovou edici a tak jako to dělal. Kupuji mi nikdo nedal za dodržky, to možná ještě... To my jsi řekli, oh, Lukáš Grigar. No, myslím, že si řekli, co to je za píp. Ale tak to bylo, prodejně. Jako oceňuju to nadšení některých lidí, ale... Mně to přijde, já jsem už pozdě, to v těch českých podmínkách přijde nějakým způsobem taky jako lame, no. Když tam nejsou spacáky, tak to není ono. Když čekáš na to, že to bude jako v Americe, že jo, kde se kempuje opravdu jako dva dny předtím, než se začne prodávat nový iPhone nebo iPad nebo já nevím co, tak no, je to nesrovnatelný, ano. Ale není to zase až tak lame, jako prostě hnutí Occupy Czech, nebo jak se dočte, který má, že jo, tyjo, tady dole na Malostranský jeden stán a tam jako se snaží dělat revoluci. Viděl jsem teda i Okupujte Brno, což bylo ještě, ještě horší. Tak a tam ten jeden stán aspoň to Brno pokryje. Tam neměli stán, že jo, tam měli jenom spacák jeden. A to mi přijde jako lame, ale co jsem viděl fotky z těch půlnočních prodejů jakoby očekávaných her, tak mi nepřišlo, že by tam bylo jako 20 lidí, jo, ale že tam třeba jako byly desítky lidí, možná stovky lidí. A to je fakt jako dobře, a jen houšť. Hele, já byl prostě na několika většinou pracovně, co si pamatuju, tak byl třeba launch český PlayStationu, který byl na Karláku tam dole. Dokonce pak o tom seli na Kotaku. Trošku ty posměšně vole, teda, jako. Hlavně na Kotaku, když to zmiňuješ, jo, tak tam psali o tom, tyjo, o tom našem nintendovském seriálu. Jo. Ale kdybych tady neměl rozebírat, tam byla spousta jako nelegálních věcí. No právě, tyjo. A jako mám k tomu, mám na to dva pohledy, takový ten jako, jeden, že je to fajn věc prostě pro lidi, pro, fakt jakoby pro fanoušky, takový ten, ne můj úplně osobní pohled, ale přijde mě to jako, že jsou fandové, tak jako setkání lidí, co mají společný zájmy, tak je to super. No. A pak ten můj osobní, jakoby typu, šel bych tam já, nebo jako zajímalo by to mě a ten mám, že ne, protože prostě k těmhle věcem mám třeba u her, protože jsou mě blíž než jakoby iPhony a tady jako technologie, tady tyhle, tak ještě u her jako si beru, tak prostě fakt to nemůžou vydržet. Prostě vzali si třeba zítra volno, chtějí to hrát hned, jo. Třeba si fakt vzali dva dny volno v práci a budou to hrát. Ale když se ptám jako sebe, sám sebe, jestli bych to udělal, tak jako ne, prostě neudělal. Čistě proto, že si řeknu blbě, tak tam budu stát do jedný, do dvou, pak přijdu domů. No, pak to vyprodají. To už se mi hrát jako no, nechce se, to budu hrát ráno, tak to bude ráno, když bude lepší, se to ráno budu koupit, prostě když půjdu pro rohlíky, že jo, tak jako. Ale já mám tomu tady tyhle dva pohledy, ale jako samotná věc je prostě... Jo, to se shodujeme v tom, že to máme rádi, ale nemusíme tam chodit. Tak. Tak, Troll se ptá, jak to vypadá se čteností vašeho webu v roce 2012 oproti roku předchozímu. Průměr za jeden den třeba, nějaké změny k lepšímu, horšímu? Změny k lepšímu? Je to dobrý? Zvedlo se to spíš jakoby celkově, měsíčně, ale čísla ti tady říkat nebudu. Přitom se chlubili teďka nedávno na Facebooku, ne? Jste tam dávali nějaký graf?
To bylo něco jiného, ale chystáme se pochlubit po E3 číslama, jako konkrétníma. To už máme naplánovaný. Tak to necháme na to. Protože na E3 vás jako tak hrozně moc zaujmeme těmi materiály, které tam budeme vytvářet, že začnete sypat peníze do donatu a my se potom odměníme tím, že ukážeme jako ty údaje, jak nám to pomohlo a jak no, jsme skvělí. Klidně jako jakékoliv interpretace vítány, ale někdy, já nevím, minulý týden jsme se jako rozhodli, že vlastně se máme čím pochlubit, tak proč bychom se nepochlubili, takže po E3, až to všechno jako uhasne, tak se pochlubíme. Tak a poslední otázka je na našeho hosta. Tučňáku, procestoval si celý svět, které místo tě zaujalo nejvíce? Aha. Já myslím, že je to vyčerpávající. Já myslím, že na to se nedá nic říct. Výborně, výborně. Tak Lukáši, díky, že jsi tak hezky zpracoval otázky z chatu a od otázek a odpovědí přeskočíme na soutěž. Minule jsme se vás ptali, co dělal Karel Drda s petflaškama ve vydavatelství Vogel. Ty vole, nejnechutnější soutěžní otázka ever. Správná odpověď byla, Lukáši? Že do nich vyprazňoval svůj Mojang. Vyhrát jste mohli hru Terra a triko velikosti XL také Terra. Vyhrál Tomáš David, takže Tomáši, gratulujeme ti. A nová soutěž je o... Kam jsem to schoval? Petr ti to schoval. Ne, já to tady mám. Je o takovou hnědou kovovou trubičku. A ono je na ní napsáno Risen 2. A není to mlýnek na kávu. A není to mlýnek na kávu, byť to tak vypadá. Je to jako opravdu velmi solidně udělaný. Můžu si jim klidně hodit na zem, ale nebudu to tady radši dělat. A není to nic jiného, než vysunovací daleko. Který se dá lehce rozbít, ale stejně lehce se dá spravit. Tak tamhle, pod tebou. Kde? Vypadlo a nějak to nenarušuje jeho funkčnost. Vypadl okulárek, no. Půjč mi ho. Počkej, já tam jenom zasadím a zašroub. Půjč ho prosím tě někomu, kdo má tady kvalifikaci pracovat z dalekohledu. Je to tak... Rodně má to v genech, tyhle. Je to takový pirátský dalekohled. Já se totiž chtěl podívat... Či? Víš co? No, nevím. Jo, no. Je to pirátský dalekohled z Risen 2 konkrétně. Ty jsem říkal, že jo? Risen 2. Aha, okej, okay, já tě neposluch. V pořádku, tak on je takový, on se v něm třeba, dají se v něm pašovat věci, on je takový odebírací z jedné strany. Jo, dobrý. A prosím jo? vás, ten z vás, kdo ho, jenom počkej, já ještě tady prakticky ukážu, ten z vás, kdo ho chce vyhrát, tak jako už teď byste měli vědět, že až ho třeba vyhrajete, tak se ostří tím, že se zasunuje jako to nejmenší trubka se zasunuje do té druhé trubky, jo. To není tady žádný kroutítko, jak jsme tady zkoušeli to zjistit, Lukáš. Není rozbité. Není rozbité, kdo tvrdí, že je rozbité. Tam píšou, já se potřebuji podívat. Co pak ho máte v ruce, ty? Co pak ho máte v ruce? Kde, co pak kde? Vidíte? Kde je troll? Už ho vidím. Jo. Petr nic to je, jak vždycky v takových těch... To je magický daleko, ale to je spíš Harryho Pottera. V kuřátkách, kouzelných školkách, kde ty moderátoři vždycky. A co ty Pepíku a Jitko, a co ty tamhle Honzíku se schováváš? Lukáše pronásledují dětské vzpomínky do dospělého věku. Vysílání pro základní školy. Dobrý ty vole, krásně ostří. No, takže tenhle ten dalekohled, kterým si vás právě Lukáš všechny prohlédl, tak vyhraje ten z vás, který správně odpoví na otázku, na jakou hru z E3 se nejvíc těší Lukáš Grigar. A samozřejmě musí vás pak ještě vylosovat svojí magickou rukou Petr Poláček. A jenom připomínám, že to nebude příští týden, teda ano, až ten další. Přesně takže máte tak. 14 dní na to v podstatě jako... Jo, protože příští den se nebudou vyhlašovat soutěže. A ty to těch 14 dní nesmíš říct, na jakou hru se těšíš nejvíc, jako nikde jinde, než jsi to řekl tady v podcastu. Můžeš říct nějakou jinou. Můžeš říct nějakou jinou, můžeš je zmást, ta, jako, co se padla, co padla ve Fight Clubu 81. Tak, a to by bylo pro Fight Club 81 už úplně, ale úplně všechno. My se tady odsaď pomalu vytratíme, aby jsme si mohli na balkóně hrát s tím dalekohledem. Loučí se s vámi Petr Poláček. Nazdar. Loučím se s vámi já. Samozřejmě se s vámi loučí náš host. Děkujeme, pane Tučňáku, že jste nás navštívil. No to se nedá nic říct. A ještě nikam neodcházejte, protože se s vámi rozloučí i Lukáš Grigar, a to sice 1.80. pravidlem klubu rváčů, které zní... Tučňákům nenalévat.